Tohle BMW E46 jsem jako nejlevnější koupil v roce 2019. Dal jsem ho trochu dokupy a najezdil jsem s ním přes 50 tisíc. Teď na budíku svítí přes 420 tisíc kilometrů a auto opět vyžaduje servis. Za ty 4 roky, co auto mám, jsem svíčky měnil jenom jednou, a to chvíli po koupi. Tyhle mají tak najeto okolo 45 tisíc kilometrů, převážně na LPG, a auto už na studeno hůř táhne. Výměna svíček je sice jednoduchá, ale zároveň pro neskušeného dost nebezpečná, protože může strhnout závit v hliníkové hlavě, což může skončit velmi drahou opravou. Svíčky je tak dobré utahovat na přesný moment, v případě motoru BMW M54 to znamená 30 Nm. Tak, svíčky a cívky jsou venku, potrápila mě hlavně cívka na 6. válci, která vůbec nešla vyndat. Všechny ty svíčky to šlo jinak v pohodě, jenom si tady můžete všimnout na těch svíčkách 2., 3., 4. válec. Tady té černé hranky, podle mě to je olej, který zdá se trošku prokapává skrz těsnění výka ventilů zase na vrch svíček, byla tam taková malá loužička. To už se mi stalo, kvůli tomu se těsnění výka ventilů měnilo, je to 40 000 km, asi 2 roky, bohužel se to asi časem bude muset udělat znova. Pokud nemáte momentový klíč, můžete svíčky dotáhnout i takzvaně na cit. Ten se ale dost špatně definuje. Mimochodem, kdybych v roce 2019 znal historii tohohle auta, asi bych ho nekoupil. Prověřil jsem si ho až zpětně pomocí služby Car Vertical, která historii ojetých vozů ověřuje. Najetých 400 000 km sedí a odpovídá stavu auta. Větší překvapení jsem našel v sekci nehod, protože auto bylo bouráno hned 4x. 2x v Německu a 2x v České republice. Pokud si chceš koupit auto nebo prověřit to svoje, mrkni na carvertical.cz a když zadáš slevový kód VRCF, získáš slevu 20%. Tak hotovo, přátelé, už teďka jenom co v tom sedím tady ve stodole, tak cítím, že auto se méně třepe, jde líp, takže ty svíčky opravdu pomohly, funguje to lépe. Tohle bylo snadný a motor už zase funguje jak má. Teď už to ale tak snadný nebude, do levého xenonu totiž natekla voda a přestal svítit. Vyndal jsem světlo, vyměnil jsem výbojku a řídící jednotku xenonu a vyzkoušel, jestli to pomohlo. A světlo? Vy už to víte, já to ještě nevím. Nesvítí, bohužel. Tak v tom světle se nachází 3 věci. Starter xenonu, řídící jednotka xenonu a výbojka xenonu. Já už jsem měnil výbojku, měnil jsem teďka i tu řídící jednotku, co jste viděli, takže už to může být pravděpodobně jenom ten starter, který je ale zakopaný uvnitř světla. No, abych se ujistil, že problém není v kabeláži, tak jsem se pokusil připojit světlo z druhé strany, jestli bude svítit na levé straně. Svítí. To znamená, že problém není v kabeláži, ta to vede správně, ale problém je v tom světle samotném. Když se podíváte na to světlo, tak tady vidíte, to je to levé, které nefunguje, že to není docvaknuté. To je ten důvod, proč do toho světla teče, protože 46 s tím zas nemají takový problém. Mohl se někde stát, někde si něco přejel, přeskočil, odskočilo to a začalo do toho takhle týct. Takže je možné, že ten balast, ten starter xenonu nedal tu vlhkost, někde se tam dostává vlhkost a proto to nesvítí. Protože se to stalo za deště. Zkusíme to rozdělat a uvidíme. Teď to vypadá, že by mě tohle mohlo jít vytáhnout. Tak, teď to uhnu a tady mi vykoukla ten balast. A protože je takhle nešikovně dole, tak se tam vždycky sráží voda, pokud se ta voda dostane do světla. Takže já to zkusím zkontrolovat, vyčistit, znova tak trošku sestrojit a uvidíme, jestli to pomůže. Vzpomínám si, že jednou už se mi to stalo, hledal jsem, proč mi ten xenon nesvítí. Takhle jsem to vlastně vysušil, taky tam byla voda. Dal jsem to dokupy a pak už to bez problému svítilo a svítilo to třeba další 2 roky. Takže věřím, že ten problém by mohl být podobný. Tento starter je totiž jinak relativně drahá záležitost. 2, klidně 2,5 tisíce, dají se koupit nějaké bazarové, nicméně chcete kupovat takovouhle věc bazarovou, kde stejně bazarová je docela drahá, nechcete. Tak já tady vidím, že jeden konektor je mírně okorodovaný a celý je to dost mokrý.
Voda by se dovnitř toho startéru úplně dostat neměla, je celý zatavený, takže hlavní problém já vidím tady v těch konektorech, které už mají dost za sebou. Případně tady je ještě konektor a tady zase vidím, že je takový, že tam je zelený, což rozhodně není správně. Teď si tady vezmeme plochý šroubováček a ty konektory můžeme takhle očistit. Já vám to ještě ukážu, jak to tam vypadá. Oxidaci z konektorů jsem odstranil mechanickou cestou. Sestavil světlo na nejnutnější minimum, které mi připomínalo film číslo 5 Žije, a provedl jsem test. No a číslo E46 opět ožilo. Problém byl tedy ve startéru Xenonu, tedy ne ve startéru samotném, ale pouze v konektorech. Startér se totiž nachází v nejnižším bodě světla, v takovém řekněme bazénku, a pokud se do světla dostane voda, utopí celý startér a hlavně jeho konektory, které nejsou nijak chráněny proti vodě. Opravené světlo jsem vrátil do původního stavu a nasadil na auto. Bazarový startér Xenonu stojí okolo 2000, nový klidně 3,5. Tahle oprava byla naštěstí zadarmo. Ještě před koncem roku 2022 jsem stihl jeden velký rest, a to byla výměna pátých dveří. Konečně, tak nemám auto opravené izolepou. Velké díky patří Tomášovi za zařízení lakovny a Tomášovo tátovi za asistenci při výměně. A u Tomáše na dílně ještě chvíli zůstanem. A já vám hnedka ukážu, proč Kuba nám tady zahýbe tím ramenem a tady se soustředíte na ten siláč, jak ten se hýbe. A ten je opravdu off. Nová ramena jsou na místě, bylo to trošku komplikovanější, než to na začátku vypadalo. Největší problém byl vymlátit ramena z té těhlice a potom tyhle prostřední šrouby. Tam je opravdu mizerný přístup, takže se museli svěsit i nápravnici. Bohužel se to nedalo úplně dobře natočit, navíc Tomáš tady není, ten je na obědě, tamhle opravoval ještě svoji nápravnici, tak u toho byl děsnej bordel a prach, takže jsem to nenatáčel. Každopádně, Kubo, my máme hotovo, viď? V tuhle chvíli. Jo, já jsem rád, že to vyšlo teda tak rychle. Když jsem to viděl, jak to jde, tak jsem si myslel, že to bude trvat trošku díl. Ale pak už jsme si našli způsob, jak na to. A jak jsi říkal, v obdivu někoho, že tohle to zvládne udělat bez heveru. Neumím si to představit. Ano, 50 Skid, můj oblíbený youtuber v Americe, tohle zvládne udělat bez heveru, jenom na kozičkách. Jenomže on jezdí v Americe, tam není tolik soli, není to všechno tolik zatuhlé, zarezlé, a v tu chvíli se na tom dělá líp. Takže pokud vidíte někdy takovýhle video, ať už je to 50 Skid nebo někdo jiný, musíte si to dát do kontextu toho, kde ten člověk s tím autem jezdí, protože tady v Čechách je to všechno hodně, hodně zarezlý. Teďka já vám ještě ukážu ty původní ramena, jak na tom byly. Největší problém tady byl na tomhle čepu, který jde do nápravnice. Ten je opravdu vyšlochtaný. Mělo by to fungovat plus minus takhle, tenhle byl v pořádku, nicméně když už se to dělalo, tak tohle rameno má stejně najeto jako tohle, které bylo vpravo. Tak jsme pro jistotu udělali obě, tady ten čep je třeba jako vyloženě bych řekl v pořádku, ale myslím si, že už měl natrhlou manžetku. Tady ty silent bloky, ty by se stejně musely měnit, protože ty už byly na obou stranách vykuchaný, dají se samozřejmě vyměnit jenom ty samotné silent bloky, ale za mě to nemá cenu prostě udělat to už radši všechno. Samozřejmě u těchto ramen, tyhle by měly být Meile HD, my jsme dávali MOK, ale u Meile HD se jak tohle, to jde teda na všech vyměnit, tak tenhle
A tamhle ten čep by měl jít vylisovat, ale když jsme viděli, jak špatně šly ty ramena z auta, tak pochybuju o tom, že by to šlo nějak v rozumné době vylisovat. Takže už jsme koupili, tak jak se prodává většina ramen, osazené. No, to je vše. Začátkem roku 2023 se zasekl zadní brzdový třmen, který už to měl ale stejně za sebou. Auto tak dostalo třmeny nové, respektive repasovaný originál. No a v dalším videu se podíváme na to, co dělat, když vám vaše milované BMW přestane startovat.